No ty kráso. Tak to se tvůrci Lokiho úplně jebli do šišky, bo to, co předvedli ve čtvrté epizodě, bylo nejen šokující, ale zatraceně silný. A já nemám absolutně slov. Teda kecám, slov mám spoustu a těším se, až to s vámi proberu. Každopádně tohle byl masakr. Neskutečný banger a znovu říkám, je tohle vůbec Marvel? No nebudu zdržovat, klasicky poděkuju za přízeň u rozboru minulých epizod a teď už jdeme na to. No a hned z kraje jsme dostali další hrátky s úvodním logem, které hádám nejvíce potěšili fanoušky Doktora Wu, páč tady je ta inspirace naprosto očividná. Musím se přiznat, že mě zarazilo, že automaticky navazujeme na otevřený konec minulé epizody a minutka nám takřka instantně odhalí, co myslela tím velkým tajemstvím kolem Ravony. A ne, že bych se chtěl chvástat, ale já vám to říkal! V minulém videu jsem odhadoval dvojici možností a jedna z nich hlásala, že Ravona byla v minulosti s He Remains po boku, možná i romanticky, což by odkazovalo i na komiksy, a že ji pak kopl do prdele a vymazal paměť. No a něco podobného se podle všeho skutečně stalo. A bylo hrozně cool sledovat díky menší vizualizaci nápaditý flashback z He Remains, který dobojoval svou válku s Kangy a rozhodl se spustit protokol 42. Zdravíme Pavouka ze stejnou číslo. Ovšem zklamutě, tady se spíš naráží na pravidlo 42, které Doug Adams zavedl ve stopařové průvodci po galaxii a jenž slouží jako odpověď na základní otázku života a vesmíru. He Remains tak vymazal jak Ravoně, tak TV jej paměť a začal chillovat v Citadele. Prostě pohodička, minutka s Ravonou se tak mají komu mstít, páč podrážet ženský je zločin proti lidskosti. Z druhé strany jsme měli možnost sledovat Viktora Timelyho, který se příhodně vyloupne z portálu štábní místnosti, kde kouká sám na sebe z budoucnosti, přičemž až s dětskou zvědavostí prochází TVA a nevěří všemu, co sleduje. Včetně té úžasné tapisérie dávné války, na kterou je vždycky radost hledět. Velice rychle došlo i k tomu, co jsem hypil ve třetí epizodě. Setkání Viktora a Obiho, což byl naprosto, ale naprosto kouzelný moment. Dva vědátoři, co se navzájem fanbojují a vyměňují si u svých příruček podpisy. Jakože tohle roztomilost na entou. What did you say your name was? Victor. A dost možná vám vystavují otázky typu moment, moment, pokud Obi sepsal TVA příručku na základě jistého vědátora z 19. století, tedy Viktora, a ten zase získal vědomosti díky jistému Obimu z budoucnosti, tak jak to vlastně funguje a proč toho má mozek jak krupicovou kaši? Tyhle časové hrátky a záležitosti jsou vždycky echt náročný na zpracování a já se vám přiznám, že se do nich nerad pouštím, bo skoro vždycky v nich najdete nějaké díry a o to víc, když jako lidstvo ještě cestování v čase neznáme a nemůžeme ho tak plnohodnotně logicky rozebírat. Tvůrci se tak rozhodli využít Obiho jména Ouroboros, což jsem rozebíral i v druhé epizodě, které označuje v dávné mytologii jakousi nekonečnost. Hada požírajícího vlastní ocas. Tedy nekončící smyčku, která nemá konce ani začátku. A funguje na podobné bázi jako nevyřešitelný problém lidstva, zda byla první slepice, anebo vejce. Některé záhady světa zkrátka nerozlouskneme a Lokiho časový paradox bude očividně na podobné bázi. A upřímně, kdokoliv, kdo se to bude snažit vysvětlovat a hledat v tom nějakou logiku, tak si zákonitě celou show zkazí. Takže i když jsem to teďkom zmínil jako potenciální nelogičnost a díru v ději, přistupuju na hru, kterou tvůrci rozpracovali a nechávám se unášet na vlně hypu. Sorry všem teoretikům. Bylo naprosto rozkošný sledovat společnou interakci obou zmíněných inovátorů a jelikož mám obří slabost pro nejen vizualizací nápaditou expozici, tak mi mini dioráma s figurkami a vysvětlováním plánu k záchraně TVA přišla mega zábavná a díky Mobiovi a Lokim hádajíc se o tom, kdo bude ve skafandru, i brutálně vtipná. Jakože nebudu lhát, ta epizoda měla jeden úžasný moment za druhým a to jsem si ještě v té chvíli neuvědomoval, že nezastavujeme a naopak se bude přidávat pod kotlem. Opět jsme tu měli Sylvie, která se snaží vyhrát nejotravnější postavu roku, což ji ale nedám zadarmo, páč navzdory schizofrenímu chování, kdy v jeden moment hlásí, jak chce svůj mekáč život bezpečí, jen proto, aby Epku na to všechno nejraději vypálila do základu a začala pěkně na novo, jako vážně, rozmysli si, co sakra chceš, se zadaří a tu a tam prosákne i u ní skutečně silný a lidský moment, který mi naznačí, že pod tou škarolíckou skořápkou se skrývá mnohem víc a ku příkladu moment, kdy zmíní, že všechny ty mizející čárky na obrazovkách jsou umírající lidské životy a je potřeba si tu fatálnost jejich rozhodnutí uvědomit. To je prostě parádní argument. Jeho štíživá váha se přenesla i na jinak dosti vyklidněného Mobia, který to zcela upřímně ve druhé sérii pořád schytává ze všech stran a milovník skutru nemá ani chvilku klidu. Přineste tomu Simpošovi někdo dortíček, zaslouží si timeout.
Nicméně jo, hádka se Sylvie je jen další teasing odhalení Mobiovy minulosti, na kterou dle mého přijde hned v následující epizodě. Tady prostě máme jasnou výstavbu a já se téhle příběhové linky nemůžu dočkat. Velmi silný byl i rozhovor s Lokim ve velmi dobře známé místnosti, která je stále svou kompozicí, rámováním, osvětlováním a barvy fantasticky navržená a kde se plnohodnotněji prokáže Lokiho dosavadní charakterní vývoj a vystřízlivění z dob dávných, kdy považoval svého bratra Thora díky přátelství s lidmi za slabocha. Přičemž nyní si hodnotu těchto životů uvědomuje snad mnohem více než samotný bůh Romu. Je fakt neuvěřitelný, kam to Tom Hiddleston za ty roky s tímhle falešným bohem dotáhl. A znovu musím připomenout, že já ho nikdy extra nemusel a až díky tomuhle seriálu mi Loki stoupnul na totální piedestal oblíbenosti. No a hláška, kdy padnou slova o tom, že si hrají na bohy, přičemž oni sakra bozí jsou, zatraceně cool. Přijde mi dost zajímavý, že se tu svým způsobem implikuje, že Loki teoreticky působí jako nástupce He Who Remains, jenž chce na TVA a okolní lidi dohlížet, ale pochopitelně mnohem lépe a bezpečněji. Ale něco mi říká, že pro tuhle pozici přeci nebude tím nejlepším kandidátem. A všechno se vymrví dosti odlišným směrem, což tvůrci jasně potvrzují i s generálkou Dox, Bradem a všemi zběhlými agenty, kteří jsou po druhé epizodě drženi v cele a nebýt příchodu Ravony a Minutky, dost možná by je B-15 přesvědčila ke spolupráci k záchraně TVA. Dox dostane nabídku partnerství i od dvojice prohnaných žen, avšak hrdost jí nedovolí přidat ruku k dílu a tuší, že tahle cesta by byla pro TVA zkázou. Čímž se z naprosto jednorozměrové záporačky stala na přibližně minutku extrémně zajímavou figurkou v hracím poli, jenž odolala sladkým řečem a se svými společníky obětovali život za své přesvědčení. Tohle byl dle mého jeden z nejtemnějších okamžiků MCU světa a obrovský respekt tvůrcům, že se jim něco tak osobního, drastického a na Marvel netypického podařilo do seriálu prosadit. Jejich usmrcení bylo o to nepříjemnější, páč jsme jako diváci viděli v druhé epizodě sílu téhle věznící krychle a jen díky Bradově odporu a trpícím zvukům mi jako divákovi při pouhé představivosti nabíhala husí kůže a otevíral jsem hubu do kořán. Čemuž pomáhal i ten psychedelický úsměv plný euforie od minutky, která si to všechno očividně velmi užívala. Brr. Atmosféra se tu dala krájet a já opravdu nechápu, že sleduju Marvelovku. Naprosto tleskám. I za Breda, který ukázal, že je totálním sobcem a že nelze všechno vnímat úplně černobíle. Samozřejmě, že ho jako člověka teď nenávidíme a přejeme mu to nejhorší, ale ta postava dává smysl a nikdo se jeho rozhodnutí nemůže divit. Přeci jen uvažoval naprosto lidsky a put přežití je často silnější než vnitřní víra. No a když už jsem nakousl tu lidskost, naprosto se miloval, jak Timely nemohl být více fascinován z horké čokolády, kterou Mobius popíjel a ta až dětinsky naivní radost z automatu byla nezapomenutelná. Hrozně mě mrzelo, že si nakonec nemohl sám vychutnat a že to stálo jednoho dobrosrdečného agenta život. No a pak se to tempo vůbec nezastavovalo. A poté, co byl Viktor držen, minutka ovládla celý systém TVA a tím rozdělila Sylvie s Lokim, dostali jsme odpověď na záhadu z první epizody, kdy opět nechci se chvástat, ale co jsem vám říkal ve svém rozboru? No jistě, Loki z budoucnosti sám sebe v minulosti zařízne a tím se tak zachrání z proskakování časem. Tady se ukazuje, že byste má videjka měli poctivě a pravidelně sledovat. Páč nemluvím, úplný nesmysly a už po třetí jsem se s něčím výrazně trefil do pravdy. Haha. Každopádně z druhé strany jsem byl nabejtěn a Marvel si udělal prdel úplně ze všech, protože zvonící telefon byl také velmi diskutován a brali jsme to jako nějakou důležitou věc. A celá scéna byla i velmi napínavě a tajuplně nasnímaná a ozvučená, jenže pak došlo k další odmlce a slyšeli jsme Obiho, který zavtipkoval, co vám trvalo tak dlouho. Jo, někdy jsou ty teorie opravdu zbytečný a tak trochu navíc a je fakt sranda občas Marvelu skočit na špek. Každopádně systém TVA byl restartován, tím se povolila veškerá magie, kterou Loki se Sylvie využili při záchraně Viktora, jakože ta práce se stínem byla ultimátně boží, Ravona pak byla díky Bradově ovládnutí překvapivě zaříznuta a minutka před svým offline režimem naprosto hororově sdělila svou poslední myšlenku. You'll never be him.
velice výstrašné a velice děsivé. No a jak jsme zjistili i chvilku na to, velice pravdivé. No a pak přišel okamžik největšího šoku, který nás všechny, hádám, dostal do kolen. Viktor se nabídne místo Lokiho, oblíkne skafandr a rozhodne se podobně jako Mobius v první epizodě jít vstříc nebezpečí a zachránit situaci. Hra je naprosto epická hudba, zazní věta Time to be brave a po otevření bezpečnostních dveří je Viktor instantně vyšpagetován. No ty vole, naprosto zničující prohra, která následně vedla k přetížení jádra, jeho explozi a k pomyslnému konci všeho. A jasně, jasně, všichni víme, že tohle není definitivní konec. Víme, že všichni neumřeli a že čtvrtý díl ze šesti vybombil v uvozovkách jen banger zvrat. Ale navzdory tomuhle všemu, prostě wow. Odvážný krok, který Marvel podpořil smazáním Lokiho Instagram účtu, kde zůstal jediný příspěvek a kde fakt jako fanoušek tohoto seriálu tleskám a vzdávám poklonu za fantastické provedení. Tahle epizoda měla úplně všechno a troufám si tvrdit, že jde o nejlepší díl, jaký Loki naservíroval, a to včetně první řady. Teď ale k tomu, co by mohlo být dál. Nebo spíš, co si myslím, že bude dál. No, to máte tak, když se s tím editem srcáte a pak zjistíte, že mezi tím Marvel vydal nový trailer, který ano, všechno to, co v následujících minutách popisuju, tak potvrzuje. Takže jo, nebudu za proroka, bohužel, a místo toho budu říkat něco, co už je z traileru očividný. Blbý načasování. Pořád mám na paměti, že He Who Remains přesně ví, co se v minulosti dělo. A všechno by teoreticky mělo být součástí jeho plánu. Dal do 19. století knížku, počítal s Viktorem v TVA a zřejmě tak počítal i se špagetami. Jsou tedy tyhle špagety variací časového skluzu? Přeci jen Lokiho teleporty mají dosti podobnou vizualizaci. Takže co když Viktor nejenže neumřel, ale teleportnul se dál do budoucnosti? Třeba do onoho 31. století, o kterém se mluvilo na konci první série. A nebo co když tohle zešpagetování znamená, že se jednotlivé kousíčky Viktora, a tedy i Kanga, dostali do jádra usměrňovače a díky tomu se rozptýlil po všech možných časových větvích a tedy i světů. Je tohle snad origin, jeho multiplikace a vznik existence tisíce variant? Jsem nesmírně zvědav, kde bude ta pravda. To stejné pak platí i pro zbytek postav. Něco mi říká, že díky oné explozi a rádoby konci existence bude pátá epizoda jakýmsi návratem do minulosti, kdy Mobia, B-15, Obiho, Caseyho a další uvidíme ještě předtím, než byli naverbováni do TVA a byla jim vymazána paměť. Přijde mi, že před finálem seriálu je potřeba tyhle originy odvyprávět a odhalit všechny karty na stůl. A díky tomuhle finálnímu záblesku se to vyloženě nabízí. Prostě čistý restart se vším všudy. No a co se týče Lokiho, ten bude pravděpodobně opět proskakovat časem, což naznačil i trailer v minulosti, neboť spousta těch záběrů jsme ještě v seriálu neměli možnost vidět. A díky konci čtvrté epizody se to v něm může znovu náhodně spustit. Čili jo, očekávám, že pátá epizoda bude bez Viktora, bez Ravony a Minutky a zaměříme se na všechny TVA členy, jenž bude Loki dávat dohromady, aby se připravila půda pro závěrečný díl, kde nás pravděpodobně čekají sakra zajímavé věci. Každopádně mám hype jako nikdy a touhle epizodou se Loki zařadil mezi to nejlepší, co jsme po Endgame v seriálech viděli. Tak snad to těsně před závěrem tvůrci neposerou a ukončí to s veškerou parádou. No a já tedy tím pádem ukončuji i tohle video, tak doufám, že se vám líbilo, dejte určitě vědět své vlastní postřehy a případně pokud chcete cokoliv, co jsem tady zmínil a co tady padlo, vyvrátit, tak se taky nebojte a napište mi to. Budu moc rád za nějaký lajky, za nějaký odběry, však to všichni znáte, tyhle videjka vznikají hlavně pro vás. No a já mám obrovskou radost, že spousta z vás mě podporuje nejenom na Hero Hero, ale i tady jako členové. Jste skvělí, jste úžasní a nevím, co bych bez vás dělal. My se spolu uvidíme u dalšího videjka, do té doby se mějte krásně. Čus!